Krásný večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme neděli 22. července 2018 a čekají nás komentované zprávy. Já vedle sebe vítám Vladimíra Kapala. Vladimírku, dobrý večer. Dobrý večer. My jsme se už dlouho neviděli. Neviděli. Tak já se tě zeptám. Čechů, jich si hodně vážíme, není zase tak moc. Co říkáš, nebo jaký máš názor na našeho prvního československého a tedy i českého kosmonauta Vladimíra Remka? Já jsem se o Vladimíru Remkovi bavil s člověkem, s lidmi, dvěma lidmi, kteří ho osobně velmi dobře znají. A to s ex-velvyslancem v Ruské federaci, panem Jaroslavem Baštou, který s ním na velvyslanectví spolupracoval, a s jeho osobním kamarádem a přítelem, místopředsedou KSČM Josefem Skálou. Oba dva se shodli na tom, že Vladimír Remek je skvělým člověkem, který uměl se pohybovat v nejvyšších diplomatických kruzích, ale především je to dvojnásobný hrdina Sovětského svazu. To je podcenění, které se hned tak někomu nedostane. A i teď v Rusku po rozpadu Sovětského svazu požíval velké, opravdu velké vážnosti a úcty. Takže já si pana Vladimíra Remka vážím už jenom proto, že jako vůbec první člověk výjima ruských a amerických kosmonautů byl ve vesmíru. A myslíš si, že by si zasloužil státní vyznamenání? Já se jenom divím, že ho ještě nedostal. Například pan Bašta soukromně, ty si byla u toho, říkal, jak se ti ruští přátelé kosmonauti, kteří na tom vyslanectví byli velmi častí, když tam byl pan Bašta velvyslancem, tak se nestačili divit, že takový člověk ještě nedostal žádné státní vyznamenání, protože všichni ostatní kosmonauti ze zemí mimo těch dvou hlavních tak okamžitě byli velice uznávaní a to vyznamenání dostali. Tak tedy poslyš první zprávu. Poslouchám. Prvního a také jediného československého kosmonauta, prvního kosmonauta, který nepocházel ze Spojených států amerických ani ze Sovětského svazu, exposlance Evropského parlamentu za KSČM a bývalého velvyslance České republiky v Rusku Vladimíra Remka, senát prezidentu Miloši Zemanovi na státní vyznamenání nenavrhne. Horní komora ho vyřadila z předběžného seznamu, který už dříve projednal její organizační výbor. Konečný seznam nakonec čítá 25 jmen. Remka zřejmě nemají rádi sociální demokraté, nebo mu alespoň vyznamenání nepřejí. Jak jinak si vysvětlit, že z klubu ČSSD bylo pro Remkovo ocenění jen 9 poslanců. Nepřítomných jich bylo 10, i absence se dá označit za projev názoru. Ačkoliv nikdo nebyl proti, z přítomných se zdrželi hlasování například František Bublan, Miroslav Antl či Jiří Dinsbír. Mnohem menší klub ANO se zachoval zcela jinak. Ze 6 senátorů bylo 5 přítomných pro. Vladimíra Remka samozřejmě podpořil komunistický senátor Václav Homolka a také Jaroslav Doubrava ze Severočechů. Z přítomných 45 senátorů získal Remek 16 hlasů. Proti jich bylo 5. Potřebné kvorum pro zařazení mezi kandidáty na státní vyznamenání však bylo 23. Vladimír Remek figuroval v předběžném seznamu jako jeden ze dvou možných nominantů na řád Bílého lva. Senát o nich z iniciativy Miloše Vystrčela z ODS a Václava Hampla z klubu Lidovců hlasoval odděleně. Remek na rozdíl od plukovníka Vladimíra Košana jako velitel Holešovského výsadkového pluku odmítl v srpnu 1968 navzdory hrozbě použití zbraní vpustit sovětské vojáky do budovy kasáren, který byl před listopadem 89 propuštěn z armády, schválen nebyl. Takže, pardon, on nebyl schválen ani tento důstojník, který... Na rozdíl od něj schválen nebyl. To znamená... Takže tenhle ten voják schválen byl,
Co ano, je to prostě tak. Trusy? Ano, tak to z toho vyplývá. To, ano. Bohužel je to napsáno trošku. Ta čeština těch našich novinářů teda je opravdu úděsná. Ano, je to tak napsaný a souhlasím s tebou. Představitelé KSČM jsou z hlasování v Senátu zklamáně svědčí to o ubohosti některých. Vždyť jiného kosmonauta Československo ani Česká republika nemají. Vladimír Remek, odvedl pro naši zemi velký kus práce, nejen jako bývalý kosmonaut, ale později také jako poslanec. Vojtěch Filip poukázal na to, že díky Remkově úsilí sídlí v České republice evropský navigační systém Galileo, kam Vladimír Remek přijde, tam ho občané České republiky respektují a vyslovují mu úctu. Ti, kteří v Senátu hlasovali o návrhu na vyznamenání, asi zapomněli, že i je volili občané České republiky, dodal Filip. A podíváme se, kdo je mezi navrženými. Mezi navrženými je Jiří Svoboda a Marie Šupíková. Mezi senátními kandidáty na vyznamenání je bývalá tenistka Helena Suková, režisér, exposlanec federálního shromáždění a také od října 1990 předseda UV KSČM Jiří Svoboda, hudební skladatel a pedagog Vadim Petrov, baletka a čtyřnásobná držitelka ceny Thálie Tereza Podařilová, sbormistr Jiří Chvála a operní pěvkyně Eva Děpoltová. Senát navrhl ocenění také například pro neurochirurga Eduarda Zvěřinu, průkopníka neonatologické péče Miloše Velemínského, zakladatele oboru intenzivní metabolické péče Zdeňka Zadáka, radiologa Borise Kreuzbergera a vedoucí Centra kardiovaskulární prevence první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Thomayerovy nemocnice Renatu Cívkovou. Takže, jak vidíš, je tady spousta navržených. Nicméně, já ještě jsem tady chtěla říct k tomu tolik, že sněmovna rozhodla o svých nominantech už koncem května. Odeslala prezidentu republiky 28 jmen. Jsou mezi nimi i osobnosti, které navrhli poslanci KSČM, lékaři Rajko Doleček a Miloš Pešek a také básník, dlouholetý člen redakce Halo novin Karel Sýs. Zeman poslancům a senátorům může, ale nemusí vyhovět. A já jsem docela zvědavá, jak se zachová pan prezident Miloš Zeman. Já vzpomenu, ty si tam vzpomínala senátora Jaroslava Doubravu, našeho častého hosta, a ten, když neschválili tehdy senát Lenku Procházkovou do toho ústrku, tedy do toho úřadu pro odhalování zločinů komunistů, tak od těch senátorech, kteří byli opakovaně proti jejímu členství v tomto úřadu, prohlásili, že jsou to gauneři. A já musím dát panu senátorovi Doubravovi za pravdu. Především senátoři se ČSSD se jasně ukazují, proč mají směřování politiky, celá tato strana, tak, jako mají. Oni totiž, a to se málo ví, mají v tom svém dlouhodobém a neveřejném programu, a my už jsme to tady upozorňovali, podporu globalizace a nového světového řádu. A nový světový řád přece nemůže podporovat stát, který se tomu vehementně brání, tedy Ruskou federaci. A tak ti senátoři, které doufám, už lidé nikdy volit nebudou za ČSSD, odmítli navrhnout nebo schválit na vyznamenání člověka, který proslavil Českou republiku po celém světě mnohem více než kdokoliv jiný. A na rozdíl od těch vlasti zrádných senátorů, které nikdo nezná, ani lidé. A nebo je znají velmi negativně, jako například pana Dinsbíra. No ano, ale ve světě je nezná nikdo. Tak oni rozhodují o člověku, který má úctu celého světa. Já se domnívám, že v těch podzimních volbách do třetiny Senátu by se tam neměl dostat jeden jediný kandidát ze sociální demokracie, protože vidíme nejenom na senátorech, ale vidíme to i na poslancích a vůbec na celém
vedení sociální demokracie, že to je strana, která zrazuje zájmy českého národa. No a je to zároveň výzva k tomu, aby lidé šli volit do Senátu a volili lidi, kteří budou pracovat pro tuto zemi, pro lidi. Ano. A ne pro svoji kapsu a v rámci nenávisti vůči pravdě, kterou oni neuznávají. Je to tak. Podíváme se na druhou zprávu. A sice Putin otevřeně říká, že v vozovkách mocné síly v USA prohlubují napětí mezi Ruskem a Amerikou. Tak tedy projev pana prezidenta Putina. Mocné síly uvnitř Spojených států prohlubují napětí mezi Amerikou a Ruskem i na úkor svých vlastních národních zájmů, tvrdí prezident Vladimír Putin. Putin při projevu k ruskému ministerstvu zahraničí odhalil síly uvnitř Spojených států, které jsou ochotné obětovat rusko-americké vztahy jen, aby mohly protlačovat své ambice uvnitř vnitřních rozbrojů v Americe. Oni jsou připraveni obětovat zájmy svých podniků, které ztrácejí spoustu miliard dolarů z kontraktů a obecně z ruského trhu, stejně tak jako pracovní místa ve Spojených státech, i když jich moc není, tak stejně jsou tam pracovní místa spočívající na spolupráci s Ruskem. Mluvíme o desítkách tisíc potenciálně i stovkách tisíc pracovních míst, dodal. Ruský prezident se uchýlil k tvrzení hodnotícímu to tak, že ať jsou tyto síly uvnitř Ameriky, tak stejně pracují proti zájmům své vlastní země. Když mluvím o těchto silách, tak víte, to nezapadá do naší politické filozofie, protože nás vždy učili, že takoví funkcionáři pracují v zájmu státu a společnosti a musí v první řadě myslet na tyto základní zájmy a těm dávat prioritu. Bohužel ve Spojených státech tam mají i takové síly, které kladou své úzké skupinové zájmy nad zájmy národní, řekl Putin. Ty jsou ochotny obětovat i svou vlastní bezpečnost, uvedl Putin s dodatkem. Jsou připraveni obětovat zájmy svých spojenců v Evropě a na Středním východě, zvláště pak zájmy státu Izrael. Jsou to mocní lidé s ohromnou silou, kteří bez mrknutí oka dovedou do tváří milionů svých vlastních občanů podstrkovat neuvěřitelné a nelogické povídačky. To dodal pan prezident Putin. Putin v těchto referencích na uvozovkách mocné síly, které však vůbec nereprezentují zájmy své vlastní země, zjevně mluví o tom samém hlubokém státě a vojensko-průmyslovém komplexu, který je ve válce s Donaldem Trumpem. V komentářích ruského prezidenta se odráží to, co pronesl bývalý kongresmen Ron Paul, který tento víkend obviňoval tajnou vládu z rozdmíchávání plamenů hysterie kolem Trumpovy schůzky s Putinem. Vladimír Putin a Rusko, které doteď bylo přinejmenším v částečném souladu se zájmy globální elity, teď ale naráží na velice diametrální odpor od nového světového řádu, tedy od New World Order. Tak je tomu přinejmenším od roku 2014, kdy vrcholný americký diplomat Christopher R. Hill řekl, že ruská reakce na ukrajinskou krizi znamená, že Moskva zradila nový světový řád, jehož bylo v předchozích 25 letech součástí. Takže to je konec toho příspěvku s částečnou citací Vladimíra Putina. Tam se hovořilo o Deep State, a je samozřejmě známé, že americkou politiku dělá právě tento tajná vláda, tento deep state, to je znamená ta bažina, ty lidé, kteří jsou v pozadí a ti nechtějí, aby se rozvíjela spolupráce, mírová spolupráce mezi Spojenými státy a Ruskem ke blahu obou zemí a především ke blahu jejich národů, ale ti chtějí rozdmíchat ozbrojený konflikt, protože oni zastupují, jak tam bylo řečeno, ten zbrojařský komplex a ten samozřejmě vždycky nejvíc vydělává na válce. Takže prezident Donald Trump to bude mít moc a moc těžké, protože on musí bojovat proti tomuto temnému státu, těmto lidem v pozadí,
A Vladimír Putin to v podstatě pojmenoval dobře. Jenom, že vrátil bych se k tomu 25-letému podporování nového světového řádu. Ano, že Michail Gorbačov byl součástí nového světového řádu, byl to poskok nového světového řádu. Dělal podle notiček. Dělal všechno podle notiček nového světového řádu, stejně tak jako Jelcin. A proto se strašně moc znelíbil těm lidem, kteří tahají za ty nitky, drží světové finance, Vladimír Putin, který nastoupil v roce 1999 a v roce 2000, jasně vytýčil úplně jinou linii. A také to vidíme na nárůstu životní úrovně lidí v Rusku, protože třeba jenom důchody se zvedly 14krát, a když spočítáme, kolik se zvedli u nás a kolik v Rusku, tak u nás se zvedli zhruba jenom o 20% částky, kterou navýšili důchody v Ruské federaci. Takže a nakonec všichni fotbaloví fanoušci, kteří sledovali mistrovství světa v Rusku anebo olympiádu v Soči, zimní olympiádu, tak viděli, jak se v Rusku žije. A já si myslím, že jenom hlupáci, opravdu zabednění hlupáci, píší na to diskuzí, že tam dodnes žijí mužici v zemlňankách s urupanou hlínou. To bychom mohli říci i o mnoha jiných zapadlých oblastech i v západní Evropě. Takže jsou to hlupáci. Ještě k tomu Jelcinovi. Bylo to docela štěstí, jestli to bylo vinou alkoholu, nebo ho něco osvítilo, to, že povolal Vladimíra Putina, aby byl jeho následníkem. Ono to bylo trochu jinak. Vladimír Putin byl v té době poměrně mladý, KGBák, to je pravda. Byl nevýrazný, neznámý a loajálně plnil veškeré rozkazy. On se nějak nevyprofiloval. A když vybírali poradci ze Spojených států, ožrali Jelcina, tak padla volba na Vladimíra Putina, kterého považovali za velmi slabého, z nejslabšího z těch eventuálních navrhovaných kandidátů. Mezi jinými tam padalo jméno Lavrova. A ten už v té době byla osobnost, to oni nemohli potřebovat, to si tam vytáhl až Putin. No a tak si vzali Vladimíra Putina jako opravdu toho nejslabšího a nejposlušnějšího poskoka, tak jakým byl třeba Jelcin. Jenomže Putin se jim vymknul a vyrost. A Putin ukázal, že měl skrytý potenciál nejlepšího současného světového politika. Zůstáváme u Putina a u Trumpa. Budu překládat ze slovenského portálu, takže omluvte, pokud tam budou nepřesnosti. Putinův dárek Trumpovi zkontrolovala bezpečnostní služba. Fotbalový míč, který ruský prezident Vladimír Putin daroval americkému prezidentovi Donaldu Trumpovi během summitu v Helsinkách, přezkoumala bezpečnostní služba, uvádí to Associated Press. Podle personálu tajné služby je to standardní postup pro kontrolu veškerých dárků prezidentovi země. Během toho střetnutí 16. července Putin daroval Trumpovi fotbalový míč se slovy: co se týká toho, že míč je na naší straně ohledně Sýrie, pan prezident Trump právě řekl, že jsme uspořádali mistrovství světa. Chci odevzdat tento míč panu prezidentovi, teď je míč na jeho straně. Americký lídr odevzdal Putinovi dres ruského hokejisty Alexandra Ovečkina, který působí ve Washington Capitals. Tak to je taková krátká a úsměvná zpráva. Tak ono to není tak úsměvné.
politika je o symbolech. A i když je naprosto zřejmé, že veškeré dary světově uznávaných politiků, ať už je to Trump, Putin, ať už je to náš prezident Zeman nebo kterýkoliv jiný prezident nebo představitel jiného státu, tak žádný z těchto dárků tomu druhému by nemohl obsahovat nic škodlivého, protože tím pádem by ten člověk a ten stát ztratil naprostou prestiž. A protože je politika o symbolech, tak symbol prezidenta Putina, dárek prezidenta Putina, že prozkoumávají tajné služby, jestli není závadný, jestli tam není bomba, nebo já nevím, co ještě, tak jasně ukazuje tento symbol nedůvěru americké straně vůči ruskému partnerovi a nedůvěru vůči ruskému prezidentovi. Takhle to je symbolické ocenění toho fotbalového míče. No vidíš, já jsem se dočetla v jiné zprávě, že mu míč předal Vladimír Putin slovy: chtěl jsem, abyste vyhrál. Takže co zpravodajská nějaká služba nebo nějaký portál nebo nějaký novináři, každý si to vysvětlí jinak. No, ale není to tak, Soni, to jsou symboly. Podívej se, jestliže přijde na schůzi KSČM, volební schůzi, prezident Zeman a řekne: milý Vojto, soudruzi a soudru, tak to je symbol koho chce. To určitě, ale já mluvím toto o tom. Je symbol nedůvěry Ruské federaci a Vladimirovi Putinovi. Já jsem směřovala k tomu, že novináři si vymýšlejí a každý říká něco jiného, asi tolik. Tak, podíváme se do Belgie. Belgický politik říká, že občanská válka v Evropě je blíže, než si myslíme. Podle Filipa de Wintera, jednoho z vůdčích členů pravicové strany Vlaams Belang, představují poslední útoky na policii Belgii podvracení vlády, zatímco s tím souběžné útoky na obchody, bary, kavárny lze nahlížet jako, že představují útoky na bílou kulturu. Myslím, že to napětí už jen poroste, řekl de Winter belgickému zpravodajskému kanálu CEPR. Zjevuje se nám etnické podsvětí společnosti. Lidé, kteří nebyli dobře vychováni a kteří neznají nic jiného než řádění, násilnosti a vandalismus. Již jsme dosáhli vzniku revoluce předcházejících podmínek, za nich se lidé odtrhávají od společnosti do gangů motivovaných radikálním islámem, dodal. Taková forma násilnosti může vést k občanské válce, pokud vláda ztratí kontrolu a s revoltou začne i bílý lid, řekl tento politik s varováním, že celé čtvrti jsou již mimo kontrolu vlády a policie, protože je převzaly islámské kulturní struktury. Tato situace je blíže, než si myslíme. Mohla by vybouchnout velice rychle, kdyby se z celých měst stala bitevní pole, usuzuje de Winter. De Winter vystavil video bílého muže zběsile mláceného gengem chlapců migrantského původu po vítězství Francie ve světovém poháru, které ilustruje ten násilný vandalismus prahnoucí po linčování, který, jak se to jeví, se stává čím dál častější. Tento gang rovněž zaútočil i na bar. Jak jsme zdůrazňovali, hlavně včera, tak četná velká města Francie postihlo po finále světového poháru řádění, kdy při jednom z těch četných incidentů byl například gengem alžírských chlapců nebo chlapů zmlácen mladý pár za zločin oslavy tohoto vítězství provoláváním Viva la France. S de Winterem jeho obavy sdílí i v Belgii žijící palestinský expert na džihad Monas Tesser al-Demet, který varoval, že západoevropské země si dováží občanskou válku, když umožňují příval ohromných počtů islámských migrantů. V roce 2016 poskytl prominentní francouzský spisovatel Eric Zemmour interview francouzské radiové stanici RTL, při němž odhalil podrobnosti o programu zvaném Operace Rons. V jehož rámci se francouzské úřady připravují na občanskou válku s muslimy, aby vyčistili zemi.
Zemur řekl, že mu vysoce postavený zdroj ve vládě sdělil, že tento plán by představoval novou rekonkvistu své vlastní země. V roce 2015 bylo odhaleno, že se francouzské bezpečnostní síly připravují na masové občanské nepokoje a situaci, kdy budou radikalizovaní imigranti zabírat celé městské čtvrti. Armáda vyhotovuje nouzové plány k znovu převzetí národního území, aby vybojovala města zpět v případě, že imigrantské obyvatelstvo získá zbraně a začne být vůči úřadům otevřeně nepřátelské. Máme tu na předměstích spoustu od nás odcizených a rozhněvaných dětí imigrantů čtvrté generace a tak je výhled na radikalizaci čím dál pravděpodobnější, řekl tehdy do Telegraph One zpravodajský zdroj s dodatkem, že vysoce organizované sítě islamistických militantů už do země propašovaly i automatické karabiny Kalašnikov a protitankové střely. Co se týče Belgie, nejdřív se k té Belgii, tak už v loňském roce bylo na sociálních sítích vidět video, kde protestovali velmi agresivně muslimové a měli tam na těch plakátech napsáno, tato země je naše, a když se to Belgičanům nelíbí, tak ať se vystěhují. Co se týče Francie, tak tam už vládnou muslimové v mnoha a mnoha městech, protože jenom malé části těchto měst nejsou pod jejich naprostou nadvládou. Ano, lidé, bílá rasa by se měla začít bránit, ale to předpokládá, že by ti bílí lidé, domorodci, kteří jsou tam doma, měli dostat zbraně. Jak jsi sama říkala, oni už dostávají zbraně, tam se nejedná jenom o Kalašníkovi, to je zase jenom zavádějící. Oni dostávají tam i americké zbraně, M16 a ty pumpovací, ty pumpičky, ty brokovnice. Tak konec konců Islámský stát toho má dost. Má toho dost, přesně tak. Protože se vůbec nekontrolují lodě a ty namátkou dvě chytné lodě, co zachytili, tak to je jenom zrnko v moři. Máš na mysli Řecko, Soloni a Španělsko? Mám na mysli dvě lodě, které byly tam plné zbraní a byly deklarovány jako úplně něco jiného a byly zachyceny náhodou. Proč myslíš, že nemají úřady právo chodit do mešit, protože jsou plné zbraní? A tak říkám jednu věc. Teď přišli politici s tou revolucí, s tou občanskou válkou 5 minut po 12, protože jsou Evropané odzbrojeni. Evropané nemají právo nosit zbraň, muslimové se nikoho neptají a nikdo je nekontroluje, protože se jich policie bojí. To znamená, že tady by připadala v úvahu pouze tvrdá vojensko-policejní akce, rozdání zbraní obyvatelstvu a skutečná občanská válka, kdyby se měli vytlačit všichni tito migranti z Evropy pryč, nahnat je zpátky do moře, protože jinak je Evropa, aspoň ta západní, už ztracená. Ta už se nedá vrátit politickou cestou nebo nějakými demonstracemi, to už se zpátky vrátit nedá. No, to je sice moc hezké, ale podívej se, třeba dneska se konala demonstrace v Mnichově a sice bylo to demonstrace proti CSU, což je partner CDU Angely Merkelové, ale to nebylo za nějakou za standardní kulturu nebo za to, co známe, ale naopak demonstrovali proti tomu, že nabrali takovou pravičáskou, CSU nabralo pravičáskou tendenci, to znamená přitvrzení kontrol na hranicích a tak dále. Prostě jsou to sluníčkáři, kteří se tam sešli opravdu ve velkém množství, bylo plné náměstí lidí, nebyla tam jediná německá vlajka a byly tam takové nějaké prostě růžové a takové nějaké podivné. Nic to nevypovídalo o národním směřování. Proto říkám, západní Evropa
je ztracená. Já nevěřím, že by se z toho mohla dostat a čekám, opravdu čekám, že nejpozději za rok, na jaře příštího roku, se začnou projevovat nahlas snahy o vyhlášení prvních částí těchto západních zemí jako chalifáty. Už takové snahy tady byly v Norsku, byly snahy ve Francii, aby se část Francie rozdělila a vyhlásili chalifát. Pokud se nevyhlásí chalifát rovnou na celým Německem. No tak zůstáváme v Německu. Achtung, Achtung, Bundeswehr nemá dost německých vojáků a zkoumá možnost přijímání cizinců, kteří za odměnu dostanou německé pasy. Německá armáda Bundeswehr uvažuje o přijímání cizinců do svých řad z důvodu nedostatečného zájmu vlastních občanů, ale v tom existují rizika, informují německé noviny FAS. Z důvodu několikaletého nedostatku personálu uvažuje Bundeswehr o náboru cizinců. Bundeswehr poroste, kvůli tomu potřebujeme kvalifikovaný personál. Z toho důvodu starostlivě zkoumáme všechny možnosti, citují noviny, slova německé, tlačové mluvčí, tiskové mluvčí ministerstva obrany. FAS dále citují experta politické strany SPD Karla Heinze Brunera, který si podle informací novin dokáže představit přijímání občanů zemí Evropské unie do řad Bundeswehru. Varuje však, že v takovém případě se německá armáda může změnit na žoldnéřský sbor. Pokud budou přijímaní občané jiných států, proti slibu, že dostanou německý pas, tak hrozí, že se Bundeswehr změní na žoldnéřskou armádu, citují noviny jeho slova. Jedná se však o politicky nebezpečné téma, protože z německého vojenského zákona vyplývá zvláštní věrnostní vztah mezi státem a vojákem, který předpokládá německou státní příslušnost vojáka, píše FAS. Proto je pravděpodobné, že se zkoumá i možnost nabídky německého pasu při vstupu rekruta do služby. Zavírají tímto svá slova noviny. Už tady problesky zprávy, že se stále více a více uvažuje o ozbrojeném konfliktu s Ruskou federací. Konec konců tomu nasvědčuje i to neustálé přisouvání těžké techniky do těsné blízkosti hranic s Ruskou federací. A je potřeba posílit tedy hlavně vojáky do první linie, jako říká se tomu Kanonenfutter, to jsou ti vojáci, kteří jsou obětováni jako v první linii, že to většinou nepřežijou. A proto se hovoří o tom, že se tam začnou přibírat nebo nabírat džihadisté, kterých je v tom Německu hafo plná, tam jich je plno, protože jenom každého zhruba desátého džihadistu tajné služby objeví. Ale ono to má i opačný efekt, protože jakmile by tam tyhle ty vojáky dali, myslím ty arabské a černošské, tak nikdo nemůže vyloučit, že se to neotočí proti vlastní vládě. A tak jim přeju, těm Němcům, aby někde sehnali svoje vlastní lidi. A umíte si představit, anebo ty umí si představit, jak takhle sehnaná sebranka by, jakou by asi měla bojovou morálku a úroveň, a na druhou stranu, když budou bojovat lidi za svoji vlast, za svoje děti, za svoje rodiny. Neporovnatelné. Takže já se domnívám, podívejte se, nedávno si tady četla zprávu o tom, jak objevila policie, když tam brala ty muslimy do policejních složek, takže se ne, tam, kde byli, tak se tam začaly dělat policejní gengy, které páchaly trestnou činnost v policejních uniformách. To je běžná věc těch Když se problém, oni neznají Korán a nevědí tedy, že muslim bude lhát, když se mu to hodí. Taky já.
Tak já. Tak a podíváme se, je to souvislost s Německem, ale trošku odbočíme směr Sýrie, Izrael a pak se vrátíme, protože to bude navazovat. Asi 800 příslušníků PR-ové organizace Bílé přilby, která v Sýrii pomáhala Al-Kaidě a dalším džihadistům a zajišťovala Západu zprávy o Asadových chemických útocích a tím i argumenty k útokům, má být ze Sýrie evakuováno přes Izrael do Jordánska a usadí se v Británii, Německu a Kanadě. Podle německého Bildu na celý exodus, který prý započal v sobotu večer, dohlíží OSN. Není bez zajímavosti, že lídři Bílých přileb nedostali loni víza do USA ani na slavnostní ceremoniál, když propagandistický dokument o nich získal Oscara a někteří členové se nemohli vrátit ani do rodné Británie. Oba státy je odmítly kvůli vazbám na islámský terorismus. No ale co pak Sýrie a Rusko? Asi tak od Západu dostanou výměnou za to, že nechají Bílé přilby jít a nepoužijí je k následnému strapňování Západu zveřejňováním nepohodlných informací, které by od v uvozovkách přileb jistě získali, i když původní zprávy o vývozu mluvily celkem o tisícovce přileb. Takže někteří tam asi někde ještě pořád jsou. Vladimíre, co na to říkáš? My víme o Bílých přilbách, jsme tady mnohokrát mluvili a podotýkám, že financuje teda Velká Británie a Spojené státy hlavně. No nejenom to, on je financuje taky Sereš. No právě. A většina příslušníků takzvaných Bílých přileb si prošla soukromou armádou nového světového řádu, takzvanou Blackwater. Pak se část z nich vyčlenila do nové armády Academy a část z nich přešla pod takzvané Bílé přilby, které vyráběly na objednávku důvody pro útoky proti Asadovu režimu. Takzvané fake news. A byly to fake news samozřejmě. A protože už jsou natolik zprofanované, natolik zpovykané tyto Bílé přilby, že už jim nevěří ani Američani, jak jsme viděli, ani Angličani, no tak už ztratili svůj význam a teď se neví, co s nimi. Ale oni se v podstatě sundají ty své bílé helmy, white helms, a začlení se normálně do nějakého života a budou si spokojeně žít, protože oni to dělali za veliké peníze přece. Tak a článek pokračuje. Ze Sýrie byli evakuováni členové organizace Bílé přilby, jelikož jejich příslušníci zkompromitovali sami sebe, řekl ředitel Institutu strategického plánování Alexander Gusev v rozhovoru pro Russia Today. Poznamenal, že odvod Bílých přileb Izraelem znamená, že splnili svůj úkol. Proč Izrael? Je to země, která je finančně a politicky podporována velkým kapitálem Západu. Navíc územní blízkost. Je zřejmé, že izraelská zpravodajská služba kontroluje poměrně velké území Sýrie a pro ně je snadnější vývod členů této organizaci, vysvětlil Gusev. Podle odborníka není pochyb o tom, že Izrael učinil tento krok na požadavek Washingtonu, jelikož Bílé přilby byly zcela financovány západními státy. Jih Sýrie, který hraničí s Izraelem, je nyní pod kontrolou Damašku. Pomocí státních sil a jednání byly opoziční síly vyhnány z regionu. V neděli izraelské ministerstvo zahraničí oznámilo evakuaci aktivistů Bílých přileb spolu s jejich rodinami ze Sýrie. Takže dnes. Tak, Vladimíre, jestli k tomu chceš něco říct, a já se ještě k tomu vrátím. Já chci k tomu říct jednu věc. Nemůžeme se vůbec divit, že to je přes Izrael, protože uvědomme si, že Izrael přetrvává od svého vzniku jenom díky americkým penězům. Protože bez nich by Izrael a bez peněz sionistických bankéřů by Izrael nepřežil, takže dělá všechno pro to, aby si to s velkým Joem, jak se říká v Americe, nerozházel, a tak se proto uvolil, že to půjde přes ně to stahování. A se strýčkem samým taky, ne? Ano, se strýčkem samým. Tak, a teď budeme navazovat
právě s tím Německem, protože Německo je připraveno přijmout členy bílých přileb. Německý ministr zahraničních věcí Heiko Maas prohlásil, že Německo přijme některé členy organizace Bílé přilby, kteří byli evakuováni ze Sýrie, píše Bild. Tiskový mluvčí izraelského ministerstva zahraničí dříve informoval, že Izrael evakuoval ze Sýrie aktivisty Bílých přileb spolu s jejich rodinami na základě prosby USA. Místní média psala, že během noční operace bylo odvezeno do Jordánska přibližně 800 lidí. Tato organizace, která měla velkou podporu ze západu, je obviňována syrskou vládou z nepřátelské propagandistické činnosti. Mnozí z těchto odvážných záchranářů nyní najdou ochranu a azyl. Někteří z nich v Německu, řekl Maas v rozhovoru pro Bild. Ministr přitom neupřesnil, o jaké množství lidí se bude jednat. Podle informací magazínu se předběžně jedná o 50 lidí. No tak mají nových 50 potenciálních zájemců o účast v Bundeswehru. Jsou vycvičeni. Já bych ani neřekl. Já bych řekl, že by měli 50 prvních zájemců o vyrábění fake news v Německu, protože oni jsou v tom takový machři, že v tom budou pokračovat na objednávku tentokrát německé vlády. Ale znova opakuji, tato informace v podstatě nic vůbec neznamená, jenom to, že ztratili ty bílé přilby, ztratili veškerý důvod, tam být nikdo už jim nevěří. A jestli si je vemou Němci, tak to jenom, anebo další státy, tak to jenom ukazuje na to, že už tyto státy ztratili veškerou, v podstatě veškerou, veškerý put sebezáchovy. A morálku. No morálce tam už se nedá vůbec hovořit. Put sebezáchovy. Takže podíváme se, to je poměrně pozitivní zpráva. Stovky Syřanů se po úspěších vládních jednotek chystají domů z Libanonu. Stovky syrských utečenců se po úspěšném tažení syrských vládních jednotek mají začátkem příštího týdne vrátit do svých domovů ze sousedního Libanonu, informuje dnes agentura DPA. Podle představitelů libanonského rezortu bezpečnosti se syrští utečenci dobrovolně chystají na cestu domů. Úřad Vysokého komisaře OSN pro utečence UNHCR stejně uvedl, že na Syřany není vyvíjený žádný nátlak. Většina syrských utečenců během uplynulých let žila v táborech v Arsale na severovýchodě Libanonu. Podle libanonské tiskové agentury NNA už podalo žádost o návrat do vlasti přibližně 3000 Syřanů z Arsalu. Žádosti musí podpořit libanonský rezort bezpečnosti Arsal a prověřit. Arsal byl jistou dobu pod kontrolou radikálních skupin, včetně teroristických milicí Islámského státu. Takže tady, v tom Libanonu, tady jsou opravdoví utečenci před válkou, před smrtí. Tady jsou děti, staří lidé a normální lidé, ti Syřané. To je zajímavé, kolik Syřanů, a hlásil se k ním téměř každý, kolik Syřanů z Evropy se projevilo zájem, že by se vrátilo do Sýrie domů. Bylo to strašně malé číslo, protože ty Syřané, kteří tady utíkali, tak to byli zaprvé ti, kteří byli bojovali na straně Islámského státu, a nebo to byli dezertéři, nebo to byli vykukové, ale v žádném případě to nebyli správní Syřané. A ti se z Evropy vracet nehodlají, protože se tady mají jak prasata v žítě. A je to naše chyba. Nás, Evropy. No ano. To je skutečně o hlouposti. Ano. A iracionální myšlení. Podíváme se ještě do Iránu, než se vrátíme do Evropy. Iránský prezident varoval Trumpa. Válka s Iránem by byla matkou všech válek. Iránský prezident Hassan Rouhani varoval v neděli, tedy dnes, amerického prezidenta Donalda Trumpa před
Vedením nepřátelské politiky vůči Teheránu informují o tom agentury Reuters a DPA. Pane Trumpe, nehrajte si s lvím ocasem. Vedlo by to jenom k lítosti, řekl Rouhani na schůzce s iránskými diplomaty. Američané by měli vědět, že mír s Iránem je matkou všech mírů. Stejně tak válka s Iránem by byla matkou všech válek, uvedl iránský prezident, kterého vyjádření citovala státní tisková agentura IRNA. Nejste v pozici podněcovat iránský národ proti bezpečnosti a zájmům Iránu, podotkl Rouhani s očividnou narážkou na údajné úsilí Washingtonu destabilizovat iránskou islamistickou vládu. Irán čelí stoupajícímu nátlaku ze strany USA a hrozícím sankcím po Trumpovu rozhodnutí odstoupit od klíčové jaderné dohody o iránském jaderném programu. Trumpova administrativa podle agentury Reuters spustila ofenzivu v podobě projevů a internetových komunikací s cílem podnítit nepokoje a přispět k nátlaku na Irán, aby ukončil jaderný program a podporu militantních skupin. Kampaň podle současných i bývalých amerických představitelů vykresluje iránských vůdců v nepříznivém světle, využívajíc přitom někdy zveličující informace či informace v protikladu s jinými oficiálními vyhlášeními. Takže to byla ze Slovenska zpráva. V první řadě musíme počítat, že Irán je velmi fundamentalistický islámský stát a patří k nejtvrdším fundamentálním islámským nebo muslimským státům, kde plně vládne šaria. Takže abychom nefandili Iránu jenom proto, že na ně tlačí Spojené státy. Ono totiž to je vybírání a volba mezi Luciferem a Belzebubem. Oba dva tyto státy, jak Irán, tak Spojené státy, jsou státy, které bych za jakoby demokratické vůbec nebral. Nesmíme zapomenout na to, že v Koránu, už si o tom hovořila, se bude ujišťovat nevěřící, tedy Spojené státy, že žádný jaderný program tam není, je to taký, a to znamená, to je božská lež, ospravedlnitelná lež, když nevěřícímu se nemusí říkat pravda. Na druhou stranu, Američanům zcela nepokrytě jde o to ovládnout Irán, udělat tam takovej demokracii a la Spojené státy, jako je v Libii, jako tak je tak, jak to bylo Iráku. Letos na jaře, nebo po zimě, kdy tam vlastně probíhala jakýsi náznak oranžové nebo nějaké barevné revoluce, který byl potlačen. No, protože říkám, samozřejmě, že Američani nepřestanou nikde, jo, ale Irán je velmi, velmi tvrdá a řekl bych, že oproti Iráku daleko tvrdší islámská šaria. Takže já se obávám, že nějak nadržovat, jako se to stává, že tady ti pseudohumanisté někteří říkají chudák Irán. Ne, Irán není žádný chudák Irán. Já jsem přesvědčen o tom, že tu atomovou bombu vyvíjí, jestli ji už nemá. Na druhou stranu ten Rouhani řekl velikou pravdu, protože s Iránem má smlouvu o válečném napadení, při válečném napadení Čína, a Čína má smlouvu s Ruskem, takže pokud by Američani napadli Irán, tak by to dalo opravdu záminku pro rozpoutání druhé nebo třetí světové války a ta by mohla být i poslední. Takže řekl bych, že Rouhani měl pravdu, že by si Trump neměl hrát ne s cigrým ocasem, ale já bych řekl, že by neměl tahat chřestíče za ocas. Nechal Irán Iránem a ať na něj udělá embargo, to nic pro to, ale já osobně nevěřím, že by muslim dodržel slovo nevěřícímu káfirovi.
Rouhán je vlastně ve dvojím ohně. Z jedné strany na něj tlačí duchovní, zvláště pak duchovní Chomenejí, který tvrdí, že je příliš otevřený západu, zatímco ostatní zase říkají, že jsou příliš fundamentalističtí, ale je pravda, že západu se věřit nedá a v podstatě i to, že tam byla vyprovokovaná jakási revoluce, svědčí o tom, že uvolnění, které se Rouhání pokoušel, se de facto obrátilo proti němu. Situace je tam jistě velice složitá a Čína v tom hraje taky roli. Podívejme se na obchodní válku, která vypukla mezi Spojenými státy a Čínou, a která se vlastně neustále graduje. A Irán se s tím jaksi svezl také. Spojené státy nemůžou obchodní válku s Čínou vyhrát. Si Jinping to řekl jasně, že jestli ji rozpoutají na plný pecky, takže ji nemůžou vyhrát. Čína je dneska největší věřitel Spojených států. Čína je dneska mnohem silnější ekonomika. Čína má dnes mnohem silnější, ekonomicky silnější spojence. A právě proto má smlouvu s Iránem, protože Čína je závislá na ropě a Irán ji především Číně dováží. A to právě Američany štve. A Čína jako některé další státy jsou také ve formaci BRICS. BRICS, přesně tak. Podívám a chtějí zničit Spojené státy a jejich dolar jako rezervní měnu. Podíváme se na to uskupení mediální fórum BRICS v Jihoafrické republice. Členské státy diskutují o mediální spolupráci a narrativu. Delegace 5 států BRICS se sešly v Jihoafrické republice, aby hledali cesty k zesílení mediální spolupráce a posílení narrativu BRICS. Setkání probíhalo v rámci hesla vytváření inkluzivního spravedlivého světového řádu. V tomto roce se fora zúčastnilo 48 mediálních organizací ze zemí BRICS. Dále některé africké státy, například Liberie, Kenia, Tanzánie, informuje portál China+. Během této dvoudenní akce došlo k intenzivnímu jednání o roli a odpovědnosti médií při posilování narrativu BRICS a dále o požadavku na novou spolupráci médií v rámci státu BRICS. Předseda fóra a prezident čínské agentury Xinhua Kai Mingzhao během svého vystoupení zdůraznil, že média musí při snaze o spolupráci hrát důležitou roli. To se týká hlavně výměny mezi státy BRICS. Agentura Xinhua již investovala do mediální kooperace mezi státy BRICS $1 milion. Místopředseda fóra Iqbal Surve vidí mezi hlavními cíly fóra podporu lidí při dosahování jejich cílů rozvoje. Mediální fórum BRICS se konalo poprvé mimo Čínu. Kromě toho bylo citelně větší než předešlé. Tak co ty k tomu říkáš, mediální prostředí a informace samozřejmě, že jsou velice důležité. A tam vidím jiný problém. A je to vážná trhlina. Vezmeme si, kdo tvoří základní členy BRICS. Je to v první řadě Brazílie, to je B, R je Rusko, I je Indie, C je Čína a S je South Africa, Jižní Afrika. Tam se také konalo. A podívejme se, jaký režim vládne v Jižní Africe, jaká tam probíhá genocida bílých osadníků Bůrů a tento stát, který se valem řítí do v podstatě ekonomické propasti, protože ti místní Jihoafričané černošského původu dělat nebudou, tak ti mohou potopit celý projekt BRICSu. Já se obávám, že protože se do této organizace hlásí stále více ekonomicky silnějších států, než je Jižní Afrika, tak se obávám, že nakonec těm hlavním hráčům, což je teda Čína a Rusko, nezbude nic jiného, než se té Jižní Afriky zbavit.
To je můj názor. A jinak, co se týče toho, oni opravdu už začínají obchodovat mimo petrodolár i s tou ropou, už 13% obchodu probíhá tím juanem. A já se domnívám, že to je na dobré cestě a znova opakuji, obávám se, že velice je bude srážet právě Jižní Afrika. Podíváme se do Francie. Francie oznámila zahájení obchodní války mezi Evropskou unií a Spojenými státy americkými. Francouzský ministr ekonomiky a financí Bruno Le Maire oznámil faktické zahájení obchodní války mezi USA a Evropou. Všichni v G20 si uvědomují, že obchodní válka je realitou, která představuje riziko pro světový rozvoj. Cituje agentura Reuters ministrova slova na zasedání 20 v Buenos Aires. Agentura Europress informuje, že Le Maire má za to, že USA mají učinit první krok k dialogu, bez něhož Evropská komise nedokáže sformulovat své návrhy. Žádám USA o projev zdravého smyslu a respektování jak globálních pravidel, tak svých spojenců, cituje ministra Europress. Rovněž prohlásil, že v případě zavedení Washingtonem nového cla na evropské zboží nezbyde Evropské unii jiné východisko než zavedení odvetných opatření a že Evropská unie nezahájí s USA jednání o volném obchodu, dokud Washington nezruší své dovozní clo na hliník a ocel. On to totiž toto, co se teď děje na té ekonomice, Donald Trump říkal už v předvolební kampani. On říkal, že pokud se stane prezidentem Spojených států, tak bude se snažit dostat ekonomiky Spojených států tam, kam patří, to znamená na první místo na světě. A jestliže zavádí clo na dovoz nerostných surovin, to znamená kovů, tak to zavedl i Číně, tak tím v podstatě dává zelenou, protože oni tam mají vlastně naleziště a oni si je jakoby hlídali a radši nakupovali. Tím dává v podstatě prostor pro vytváření nových pracovních míst na těch uzavřených dolech. Ale domnívám se, že pokud si Spojené státy touto obchodní válkou znepřátelí celý svět, tak by na to taky mohli dojet. Protože oni si myslí snad, že oni uvalí clo tady na německá auta třeba, to, co se to týká i Škodovky. I když Škodovka se, já nevím, jestli se váží Škodovka do Ameriky, ale každopádně BMW, Porsche a tyhle ty luxusnější auta, jo. Takže neudělá ta Evropa to též. Takže já si myslím, že to je dvousečná zbraň. Ano. A myslím si, že ty Spojené státy, kdyby si to takhle rozházeli s většinou světa, tak by na to mohli dojet. Donald Trump ví, že Spojené státy jsou obrovsky zadlužené a tak se snaží schánět peníze, kde se dá. Nevím, jestli je v tomto oboru tak dobrý obchodník, možná v některých jiných oborech ano, ale tato globální politika ekonomická je velice, velice nevyspytatelná pro Spojené státy. Ona je totiž dvousečná. Právě proto. Takže uvidíme, jak se všechno bude vyvíjet a ještě nesmíme zapomenout na to, že i když tady existuje válka mezi Čínou a Spojenými státy, tak skutečně jako Spojené státy jsou dlužníkem Číny. A tam jako nevím. Nejenom Číny, ale nejenom dlužníkem, ale Čína vlastní většinu těžkého průmyslu a vůbec průmyslu ve Spojených státech, když už ty vlajkové lodi, automobilový průmysl patří ze 2/3 čínským majitelům Číně, takže proto říkám, že je dvousečná zbraň a proto si tím Pin prohlásil, že obchodní válku Spojené státy proti Číně nemohou vyhrát a já jsem přesvědčen, že ví, co mluví. Určitě, na rozdíl od Donalda Trumpa. Přesně tak, ten mnohdy práskne do těch médií dřív, než si to rozmyslí.
Zůstáváme ve Francii. Evropský parlament po stejném kroku francouzské justice se rozhodl zmrazit dotace straně Národní sdružení, píše list Journal de Dimanche. Na začátku července byla zveřejněna zpráva, že pařížští soudní vyšetřovatelé přijali rozhodnutí o zadržení státních dotací ve výši 2 milionů eur, jež měla dostat strana Národního sdružení, stejně jako ostatní francouzské strany. Vyšetřovatelé podezřívají stranu z vytvoření tajného systému za účelem rozkrádání evropských prostředků určených pro pomocníky parlamentních poslanců. Vůdkyně strany Marine Le Pen již prohlásila, že považuje tento krok za protizákonný a označila ho za vraždu první opoziční strany Francie. Obvinění také odmítla. Podle jejich slov může Národní sdružení bez dotací přestat existovat již koncem srpna, protože nebude moci platit svým zaměstnancům. Dotace pro členy Evropského parlamentu za stranu Národní sdružení, které byly určené na financování jejich činnosti a nájem zaměstnanců, byly zablokovány kvůli podezření z protizákonného přivlastnění peněžních prostředků, píší noviny. Vladimíre, tak to je já také. Já jsem přesvědčený o tom, že Marine Le Pen není tak pitomá, aby takovéto nesmysle dělala. A je to jenom další snaha o zničení pro národní strany, pro francouzské strany, a protože, jak známo, Macron to je Taiterlík Rothschildu a Nového světového řádu a to Národní sdružení, bývalá fronta, tak jí leze na nervy stejně tak jako třeba Geert Wilders v Holandsku, AfD v Německu, Matteo Salvini v Itálii a SPD tady u nás. Já se domnívám, že Marine Le Pen, ale zároveň se domnívám, že pokud, i kdyby to dala k soudu, že se spravedlnosti v Evropské unii nedovolá. Ano, a pokud se dovolá, tak to bude trvat tak dlouho, že opravdu to bude likvidační právě na tu stranu. Ať se podívejme na to, jak se udělala všechny podmínky k financování menších stran tady u nás, aby se to co nejvíce stížilo a tak dále a tak dále. Je to všude. Po celé Evropské unii, kdy alternativy jsou... alternativy, to říká špatně. To není alternativa, to jsou pronárodní strany. To není alternativa. Dobře. Alternativa se nepodílí na zákonodárné moci, to znamená, nejsou parlamentu. Toto jsou národnostní národovecké strany. Ale je to alternativa k tomu, co hlásají vlastně ty hlavní strany, nebo ten trend, který tady je. Takže tak, já ti patřím, no. Podíváme se ještě do Řecka, kde dva Ukrajinci byli v Řecku odsouzeni k 180 letům za dopravu migrantů. Dva ukrajinští občané, Sergej Svajuk a Petro Litvinčuk, byli v Řecku odsouzeni k 180 letům za dopravu nelegálních imigrantů. Informují o tom ukrajinská média s odkazem na tlumočnici státního zastupitelství Pireusu, kde byl vynesen rozsudek Lidii Kostovovou. Litvinčuková matka sdělila, že její syn a Švajuk přijeli do Turecka za legální prací. Nabídli jim funkci pomocníka kapitána výletní jachty, avšak turečtí zaměstnavatelé brzy Ukrajince přinutili, aby na jachtě dopravovali migranty, dokonce jim vyhrožovali fyzickým zúčtováním. Podle slov Kostovové, ukrajinští občané zprvu nechápali, za co byli zatčeni. Jejich advokát Zacharias Keses jim vysvětlil, že takové termíny odnětí svobody patří ke zvláštnostem řecké legislativy. Dodal, že kromě Sergeje a Petra bylo na lodi dalších 63 nelegálních migrantů. Původně každému hrozilo 630 let za mřížemi, zdůraznil Keses. Tak to dopadlo ještě docela dobře. Z 630 na 180. To je úspěch, co říkáš. Takže jsme takhle úspěšně se dopracovali až na konec komentovaných zpráv a tím zprávy uzavírám.
No a samozřejmě, že na konci našeho pořadu vás ještě pozvu na článek od Petra Žantovského, který jsem namluvila a kde se dozvíte docela zajímavé věci o cenzuře. Článek byl tentokrát poměrně dlouhý, ale natolik zajímavý, že jsme ho načetli. Takže vážení a milí posluchači, vážený Vladimíre Kapale, ty už se těšíš, víš, že dostaneš večeři, takže odpusťte, vykončíme. Přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naschledanou. Dobrou noc.